Byl to fantastický zážitek. Musím říct, že i velká zkušenost pro mě, protože takhle hrát tenhle ten jeden zápas vlastně o postupu, o všechno, dá se říct. Jsem rád, že jsem si to mohl prožít. Jsem rád, že jsme to zvládli tak, jak jsme to zvládli, že jsem jí střelil tu branku. Takže jsem moc rád, že jsme postoupili. Nebylo to opravdu jednoduché a jsme moc rádi, že jsme to zvládli, protože samozřejmě ty tlaky jsou tady neustále veliký, aby se vyhrávalo, ale že se to zvládlo dneska, to jsem strašně rád za celý mančáv, že jsme to zvládli a samozřejmě bylo to spojované s celým českým fotbalem, takže i za celý český fotbal, kde jsme se tam dostali. Tak Bořek dočkal dobře, tam zatáhl míč a v podstatě jsem si odskočil vlastně někdy na úroveň penalty, kde Bořek mě dobře viděl, on mi to pod sebe, já jsem to trefil asi tak, jak jsme všichni potřebovali a jsem rád, že jsem vstřelil tu branku v takhle důležitým utkání. Konec konců byla hodně důležitá i v dalším vývoji toho zápasu, kdy bohužel byla penalta proti nám a nakonec možná, kdyby to bylo 2-1, tak jsme měli větší problémy. Yeah.